Lidičky, teď se ukáže, kdo to skutečně umí. Protože upřímně řečeno, pokud dostanete dobrý startovní místo díky random gridu, tak si dovolím říct, že před sebe nikoho nemusíte vůbec dopustit za těch 5 kol. Tak se... Dokonce dva kosáci? Je pravda, že jsme museli založit novou lobby znovu, protože nám to spadlo během loadingu. Respektive jsme čuměli na černou obrazovku, aspoň teda já. Waiting for players a všichni byli od 5 knutí, že to mají načtený. Takže asi tak. Tak asi zdržuješ. No vidíš. Tady si nastavím zcela jasně maximální přítlak. To nevím, proč mě hodilo sem. Kolikátej startuju? No, řekl bych, že jsem docela vzadu. Máš krásný sluchátka. O, tak naopak, já jsem docela vepředu. Děj se vůle boží. Tady to bude hodně velký krvák. Tak podívej, jsme to všichni přežili. Nice. Radši brzdím dřív, protože tady tenhle kluk vypadá, že... No právě. Někdo byl diskvalifikován už? Gratuluju. Co je? Jak v tom Azerbajdžánu. Naštěstí neprší, kdyby pršelo, tak normálně GLHF. Ups. Tohle bylo dost tragický, ale nechte mě. To ta vlajka, ho. Oh fuck. Moje milovaná Laraskas. V té restaurace jsem chtěl jíst, ale bohužel neměli místo. A nebyl čas. Ajajaj, to se mi nepovedlo. Tady pomalejší zatáčka. Okna v seriálu. No taky ne, ono je to u tamu zónky, jak se víňa. Já nechal, proč tady znovu brzdím. Říku, soustřed se na to, co děláš. No, to říkám. Yellow flag. O! Ty vole, nebyl to náhodou někdo okolo zpět, kdo ho vyjebal, vyloženě chudáčka. Smůla, no. Smůla, no. Solide. To je totiž dost dobře možný, že ho vyjebal někdo okolo zpátky. No počkejte, já se mu směju, ale až se to stane mně, tak budu nadávat. A mohl bych taky trochu zlepšit tu jízdu. Jo, super bug.
To se nedá říct jinak, ty vole. Vidíte, jak prostě ta trať je tak odporná, že v tomhle stylu, že ho prostě, i když byl jasně přede mnou, fuck, tak se přede mě nemohl dostat. Já ho pustím asi. Ale já nevím, tohle bych řekl, že je bug, protože aby vás takhle ten kousíček otočil o 360 stupňů, mi přijde nereálný. Počkej, tam někdo za mnou je, vole. Já dělám po druhé tu stejnou blbost, vole. Oh shit, Tomáš. Oh, fuck! Já jsem se mu chtěl smát, že jsem před ním. Tome, ne? Budeme mít DRS, no. Očividně má rich mix, bych řekl. Aha. Moc tlačím na to. No, tak teď jsem tomu pomohl, vole. Ja, ja. Ahoj, můj týmový kolego. Ghost, děkuji. Ty vole, ten je tady trošku úplně jiným směrem jede. Přežil jsem to na čtvrté místě. I když tam, jak jsem se otočil kolem své vlastní osy, to byl dobrý bullshit, no. Nemám ani, vůbec jsem neměl čas normálně sledovat nějaký čas, jaký čas jsem zajížděl, ale asi nic moc, se přiznám. Kluci dva diskvalifikování, ten super prostě. Hotovo jo, ty bro, to bylo nějaký rychlý, jsem čekal horší. Jej, brambora. Jako obvykle. Mě hlavně zajímají časy. Ten nás samozřejmě, tady tenhle kluk z Mercedesu nás totálně naložil všechny. Škoda toho Williamsu na tom třetím místě, mohl jsem tam i já. Jeeeej, Moravský kníže. Ti určitě tu cenu předával. Level 8. No. Tož. 1.17, 240, no tak on je 1.11. Ty hochu, ta lochu, ty něco víš, co mi ne. Jinak jsem byl suverénně nejhorší z té top sedmičky, až osmý slime byl horší, ale je čtvrté místo, přežil jsem to bez ztráty relativně z kytičky.